Lidi, tady jsou asi já, Vojta. Dneska pro vás mám také speciálnější video. No, speciálnější, prostě je to video, no. Už jsem si říkal, že je blbost natáčet pořád ty let's play, Battlefield 1 a takové ty, jo. Navíc jsou ještě trochu nemocný, mám rýmu a kašel, jo, ale tak řekl jsem si, že já to můžu natočit. A já jsem si zapojil kapesník. Tady se já, Vojta. Dneska vás vítám u takového speciálnějšího videjka, ale není to vlastně speciální videjko, je to prostě video, no. A mám tu 12 Guinnessových rekordů. Mě to nebavilo pořád natáčet to Battlefield 1, jo, stejně teďka sice ujíždím na jedné mapě pořád, ale to už je to moc nebaví ani. Ale baví mě natáčet, jo, to jako no. Kdybych mě to nebavilo, tak ani nenatáčím, no. Ale jsou pořád ještě trošičku nemocný, takže mám rýmu a kašel, takže tak, no. Jsou celý týden doma, takže mám aspoň čas na nějaké natáčení, nějaký videí. Toto video by mělo být už dneska, ale nevím kolik hodin, jak to sestříhám a to mám naplánoval tam i nějaké fotky, jo, z těch Guinnessových rekordů, že to je zajímavé docela, no, tak jsem si našel na internetu, no, tak to. Takže první Guinnessův rekord. Nejstarší gymnastka na světě v 91 letech stále válcuje soupeře, to je co? Druhý. Mladá Američanka procestovala 181 zemí. Do konce roku chce překonat světový rekord. Za třetí. 70letý Čech odříkal přes 5000 čísel z konstanty pi. Konstanta pi, to je to písmenko pi, jak se maluje. Páťáci nebo šestáci to ještě neznají, ale mám taky, že se točí buď v 7. nebo 8. třídě. Tak nějak. Já už jsem ze základky půl roku, takže nevím, ale tak nějak, no. Zemřel Radu Belikán, jo, čtvrté. Zemřel Radu Belikán, nejstarší aktivní divadelní, připomínám divadelní, herec na světě, bylo mu 97 let. Za páté. 12letý kluk chce zdolat Mount Everest. Lékaři to považují za čirý nesmysl. Za šesté. Bulldog Otto je novým rekordmanem. Na skateboardu projel nejdelší lidský tunel. Bylo tam 30 lidí. To je docela propsaný, když vlastně jenom odrazí tím skateboardem, jo, tak je to docela dost, no. Za sedmé. Japonský zlatý Bolt pokořil ve svých 105 letech rekord na 100 metrů. Za osmé. Zemřel nejmenší člověk na světě. Měřil jen 55 cm. Jen 55 cm, to není ani metr. To je neskutečné. Za deváté. Nejstarší žena světa slaví 117 let. Má 6 vnoučat. Tolik. Neskutečné. Za desáté. Nejstarší kočka na světě oslavila 24 let. Je hluchá a slepá, bohužel. Za 11. Největší štěně měří 224 cm. Měsíčně sežere 10 000 korun. Ti majitelé musí být mega boháči, jestli se sežere 10 000 korun. Strašné.
a za 12. zemřel nejstarší filmový, tentokrát je to filmový herec na světě. Zpíval i Hitlerovi. Bylo mu 108 let. Protože tam ten minulý byl divadelní herec a teďka byl filmový herec. Abyste si to nepletli a nepsali do komentářů, že se tam měl už herci a že tam mě ty roky nějak nesedí, tak je to, že tam ten především byl divadelní a teďka byl filmový herec. No. Takže z tohoto dnešního videa to bude asi všechno. Já jsem chtěl jenom natočit takové krátké video, nějaké, no, protože jsem si říkal, že se tady nebudu flákat a že aspoň něco natočím. Teďka to půjdu sestříhat, nějaké ty efekty tam zkusím dát a obrázky vám tam zkusím na nějakých těch rekordů, které vyberu. No a teda tak no. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a koment. Čau čau.